Nevím, co se stalo, kde se stala chyba, to asi potom vyhodnotíme s trenérkou, ale jsem ráda, že jsem první tři překážky zvládla na 14 kroků, což neběhá skoro nikdo, ale uvidíme, ještě potřebuji ten čas trošku stáhnout dolů. To bylo tím, že jsem obrala ten krok, ale jestli potom nějak fouklo, zapomněla jsem tahle, no potom, když běhám na 14 kroků, jsem akurát, pak přicházím na 15 a jsem strašně blízko, což mě zpomaluje, ale ještě je dlouhá sezóna. Možná v Lausanne, tam je vložena čtvrtka překážek. Uvidíme, a když ne, tak až na konci července něco. Nevím ještě co. Jako už musím, ta sezona je dlouhá. Já jsem závodila už asi od půlky května a neměla jsem ještě ani pořádnou pauzu, takže už se těším. No, první závody byly v pohodě, jsem se zlepšovala. Pak si myslela, že to půjde více dolů. Toho bohužel nešlo. Ale když vidím soupeřky v Americe, jak stáhnou během jednoho závodu vteřinu a půl, tak protože já bych nemohla vteřinu. Možná i dvě některé, takže ne, já myslím, že to se trefí jenom závod soupeřky a ono se potom poběží i jináč.